Nedávno jsem to vysvětloval dvěma učitelkám. Ona jedna z nich má problém, že se budí v 5 hodin ráno a má pořád myšlenky. A nedovede jako se jich zbavit. Tak jsem mi vysvětloval několik technik, jak se jakoby, jak tyhle ty myšlenky dávat pryč. Jedna z technik, která je docela vtipná, to doporučuje jeden indický mistr, že uchopíte tu myšlenku do rukou a prostě dáte ji pryč. Jo, to docela funguje. No a oni furt to jako nechápali, a až jsem teda těm učitelkám řekl, představ si, že ráno vstaneš, chceš se jít nasnídat a na stole na talíři je hovno. Jo? A teď co budeš dělat jako? Máš možnost to hovno vzít, spláchnout ho do záchodu, umýt ten talíř a pak si udělat normální snídaní. A nebo můžeš řešit to hovno. Kdo ho sem dál? Můžete mi říct, kdo sem dal to hovno? Kdo to mohl udělat? A proč? Nikdo se toho hovna nedotýkejte. To je důkaz. Nechte ho tady, já ho vyfotím. Pojďte se všichni podívat na to hovno. Vidíte to? No to je šílený. A teď můžeme, a takhle my děláme s myšlenkou. A místo toho, abychom tu myšlenku nechali v klidu, ať si spláchne tam, kam prostě, ať si jede po svých, tak my se klohňáme v tom hovnu a ono smrdí víc a víc. Že? Až prostě, teď my jsme si to nejsme, pak ho rozpytáme na kousky. Někdo tam musí být důkaz. Stopa! No, tak a tohle pochopili.